Krásný den u sledování televize V1. Je tu další Express Pardubic. Je to téměř 8 měsíců zpět, co začala rekonstrukce Dělnické ulice v Pardubicích a nyní je tato noční můra pryč. Jedná se o průmyslovou zónu, kterou denně projede spousta aut firem, které zde sídlí. Z toho důvodu je silnice velmi zatížená a byla tedy i ve špatném stavu. Byla to opravdu jedna z nejhorších ulic ve městě, prakticky skoro, protože ta průmyslová zóna v tomhle místě je zatížená velmi rozsáhlou dopravou. Jsou tam velké firmy, které jsou závislé na logistice a bylo podle mě 5 minut po 12, co se nám podařilo tu silnici zachránit. Součástí rekonstrukce byla nová silnice, část stezky pro chodce a cyklisty, 5 autobusových zastávek, chodníky a veřejné osvětlení. Pro nás bylo i pozitivní, že se nám podařilo získat velmi významnou dotaci z Ministerstva průmyslu a obchodu, kdy prakticky rekonstrukce je zhruba za 30 milionů korun a 20 milionů korun činí dotace. V průmyslové zóně v současnosti působí více než 40 firem, kam dojíždí asi 5,5 tisíce lidí za prací. Za den zde podnes už zrekonstruované silnici projede až 340 kamionů. Gabriela Mlinka, televize V1. Město Pardubice postupně revitalizuje svá školská zařízení. Nyní byla například slavnostně otevřena nová budova mateřské školy ve Svítkově. Moderní a s větší kapacitou. Tak taková je budova mateřské školy Doubek ve Svítkově. Jsou zde 3 třídy a kapacita je 75 dětí pro celou školku. Na děti čeká i celá řada nadstandardních věcí pro relaxaci nebo posilování zdraví. Zvláštností je to, že má také saunu v rámci samozřejmě prevence zdraví pro děti, má logopedickou třídu. Příští rok tuhletu stavbu přihlásíme do stavby roku a doufám, že uspěje, že i odborná porota ocení, jak v Pardubicích přistupujeme k péči o děti v tom předškolním věku. Výstavba budovy vyšla na 63 milionů korun. Dotace ze strany státu byla 51 milionů a zbytek šel ze strany města. Gabriela Mlinka, televize V1. Zahraniční i čeští šachoví přeborníci se sjeli do Pardubic, aby změřili své síly na tradičním turnaji Czech Open a naše kamera u toho nemohla chybět. Situace na jaře neumožnila organizátorům uspořádat mistrovství v šachu v takovém rozsahu jako každý rok. I místo konání se muselo změnit. A tak tradiční zimní stadion vyměnili za pardubické centrum Ideon. Doprovodné turnaje jsme zrušili, některé turnaje jsme vlastně dali tak, že se i naplnil více dopolední program, tak aby se to zefektivnilo, takže tím pádem se zkrátil ten festival o 6 dní. Jednou z kategorií je i turnaj šachových týmů. My máme šachový klub a tak jsme si poskládali tým jakože našich kamarádů. Hrajou se 4 partie a když máme 2 výhry, tak máme jakoby 1 bod. Sobotního 4. kola turnaje Czech Open 2020 se zúčastnilo 53 týmů. A to nejen z České republiky, ale i z Německa a z Polska. Na Czech Open nejsou ale jen šachy. Svoje místo tady mají i další hry. Hrajeme tady Scrabble. Já hraju od roku 2008. Zahrála jsem si na mistrovství světa, i když jsem neměla nějaký valný úspěch. Já se věnuju skládání Rubíkové kostky. Rekord mám nějakých 7,1 vteřin. Kromě normálního skládání se věnuju skládání poslepu. Czech Open můžete v Ideonu navštívit až do 28. září. Tereza Karanská, televize V1. A šachovým turnajem Czech Open končí Express Pardubic. Další pro vás chystám zase za týden. Mějte se krásně a na viděnou.